On už tady nic nehraje, vážení, já vás vítám u streamu. Včera jsem jaksi prostě nestíhal. Ono to ani nešlo, že jo, protože jsem doma nebyl. Tak měl být Dauntless ve středu, ve čtvrtek, teďka nevím. Tak jo, co já mám u sebe? Nevypálený kobl, nějaký železo, všecko, co potřebuju, tak si vezmu s sebou hlínu. Jo, tu jsem rval sem, ale tu si budu muset všecku vzít. Andezi, ten si nechám, gravel si dáme sem. To pěkně. Ještě vyhodit. Granit si nechám. Stringy si nechám. Pro mnohé z vás, pardon, je toto nová informace. Už jsem to říkal v předchozím streamu, ale radši to zreferuju a řeknu znova. Máme Spider Spawner. Tak, a jinak mám nesmrtelného koně. Tady. No, on už je mrtvej teda. Ještě tady něco si hodí dolů a fakt už normálně pokračuju. Tenhle ten koníček může klidně přes vodičku. Což je suprovička. A já bych měl jít rozmnožit... Počkat, já bych měl nejdřív udělat takhle stringy. Pak se teda budu muset jít podívat. Ta lama, tyjo. Ty půjdeš, ale ty bys mi to tady poškodila. Ten? Já nebudu honit po celý hoře, ne? 2 kůže. Fajn. Nazdar, stalici. Čau, ves. Přeju ti krásný pátek. Co jsem chtěl říci, budu muset pak vyběhnout nahoru, půjdu do vesnice, udělám postele nějaký a do té opravené vesnice, která je odsud 600, minus 600 tímto směrem, tak nějak, tak se pak půjdem podívat a já je zkusím inseminovat mrkví. No a já jsem si nenabral materiál, to bych toho moc nepostavil, takže sekeračku a ty břízy posekám. Krumpáč rozhodně minimálně tak 3. Jo, to by mohlo stačit. Kde je něco vypečenýho? Tak dám vypejkat další, ať nemusím běhat tolik. Tady sice nic není, ale nevadí. No, možná, že bych to mohl naházet takhle. Já to vybral. OK, takže. Železo. Někam potřebuji dát vysmažit. Možná dole, já to udělám dole, tady si nabereme briky. Bucket, ten mám nahoře, tam se mi běžet nechce. Sekiru budu potřebovat, to je jasný, protože tam některé prvky budou dřevěný. Už jsem trošku začal pracovat s horou. A dneska budu vymýšlet nějaký vzor. Můžete se ovšem i vy zapojit. No. Když vám, když budete mít nějaký nápad. To padá. Proč zlobí? Kde máš skin? Koukáš, co? Jsem zvědavý, jestli mi napíše. Jo, tak prej asi, jo. Někde tady je dřevo. Asi pár kousků vezmu. Kdyby to chtělo torče, no. A já nevím, jak ty lístečky jsou široký, kolik ono to bylo. Kolik to myslíte, že bylo? To kdybych věděl, že? Tak, ale... A proč já to nosím u sebe? No, tady mám hlíny dost, takže to je v pohodě. Tady kus železa. Dobře. Začíná to bordelizovat. Hlínu odložím. No. Tak jak začnu? Tady právě poteče voda. Jsem přemýšlel, že bych to dopojil až tam, jak je vzadu. Někde. A ty stromy... Ty musí jít pryč, no. Ale problém je, že tady nemám... Tady mám 12 kousků koblu. A vím, zase začínám trošku pobíhat. Na to už jste si někteří z vás zvykli. A nechci. Tak. Schody. Já potřebuji odměřit 2 do šířky a pak to bude 3. Tak tím pádem. Takže problém v tom. Já taky potřebuji nějaký slaby do toho. A pak ještě schody. Takže si udělám pár schodů. A nejdřív to jdu vyzkoušet. Hele, koně se mi tu pasou. Že to musí jít... Jsem dobře. Říkal jsem 3 široký, no ten lem, no. Nevím, jak to jako prostě vyjde. To bude vycházet tak nějak jako... Jo, půjde to. A 3 široký, to je trošku precarious. Na začátku snad to nebude vadit. Tak 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Já to udělám 4, pátý bude uzavřený. Tím pádem sem. Tohle dovnitř. 1, 2, 3, 4. No, tak, sem takhle. Nebude to celý z koblu, jo? Jenom si potřebuji udělat nějakou představu. Neměl jsem čas to vyzkoušet. Tenhle ten blok půjde dozadu. Takže tady 2. Tyhle ty 2. A už se to začíná mlit. Leda, že udělám tady 2. Pojď. Tady budou 2. A tady mi to nevychází z toho důvodu. 2, 3, 4. To nějaký posunutý. Já si právě zachoval. Tady už mám 3, jo, a já potřebuji 4. Ledaže... Takhle, takhle, takhle. Tak ještě trošku jinak. Jo, to... Tak, teď... Řekl bych, že dobrý. Ale za 3 je dobrý, no. No. Za 3 to je dobrý. Tak tady posunout. Semka. Fuha. Já jsem měl ještě udělat jiné bloky. Třeba březový. Tyhle ty cesty. To bude něco jako cesta, neberte to přímo jako doslovně jako cestu. Jo, tady mám tu 40. Ajajaj. Tak počkat. Tohle nepotřebuju. Tyčky momentálně nepotřebuju, co dalšího nepotřebuju, kosti, jídlo, není potřeba jíst, andezit ten taky, granit pryč, kobl, vlnu, to jsem chtěl udělat pak postele, na to snad nezapomenu. Granit hlazený, birč si nechám, tohle si... Tak. Já přemýšlím, jak to províct. Asi takhle. Pak zase poběžím na druhou stranu pro stůl, jo? To bude good, no. Nejhorším, když se mi ten vzor nebude líbit, tak ho ještě poupravím. Když teďka bych se mohl podívat z vejšky. Teď si dám bloky, jak bych se tam zase nedostal. Já vím, že to nahoru dolů, ale jinak to nejde. Tak. Prosím, kobl. Jenom 12, proč ne? A ještě si to tady nějak přehodit. To musí stačit. Tak třeba takhle, ale no tak. Ještě jeden, ten placnu sem. Jo, to by šlo. Jej, to jsem nechtěl. Šup tam s tím. Jenže kde já seberu kobl? Většinu dá vypalovat, možná doma. Daleko. Tak, ale rozhodně nechám. Sice tady budu muset zůstat torčka prozatím. Tím si vypomůžu. Abych to mohl dodělat z druhé strany. Nebojte se, to je jenom protočení schodiště, o nic víc nejde. Aspoň jakoby volemovat. Zatím takto. A tam to je blbost. Jo. Mhm, OK. A schod, ten se hodí taky. Jak? Železo vypálený, to je sice pěkný, tady je ta kůže. Blok vlny. Teď jsem chtěl udělat tady u stolu další bloky. Tak je udělám tady, no. Jdu tam s tím. Tohle taky. To mám ještě z dolu. Proč to... Jo, já jsem vlastně neprovedl, co jsem chtěl. To stmívá, vážení. Tam to až semká. Možná, že bych to tady měl taky uzavřít. Ah, é? Ah, je. Takže jsem si udělal sekeračku. Tak. Je to světlé dřevo. No, není to moc točený, jak bych chtěl. Ale to snad nebude vadit. Tak, teďka dám světlej oak. Mám oak, že jo, nebo... Aha, mříza. No, nevadí. Ale vadí. Vadí, nevadí. To vadí. Já budu muset na břízu, lebo... No, budu muset, no. Jestli není bedně, tak hold musím ještě na břízu. To mám radost. Jo, tady je hlína. A rozhodně pochybuju, že tady bude bříza někde. Když bych... Na souku to dělat nechci, to je moc tmavý. Ne. Dirt. Nic. Nic. No jo. Tak tamhle něco. Počkat, ale... Tak jo. To mě bude bohatě stačit jet, když to sjedu sem. No a tady by měl někde vzniknout pak mostek, jenže já to fakt nestíhám kvůli tomu, že nemám dřevo. Špatná příprava. Možná. Počítal jsem, že dám jenom takhle, abyste to pochopili, že to udělám jenom z koblu a z briků a nějak to nakombinuju, to by taky šlo. Jenže to je takový moc slov. Takže nemáme písek do Parkeny u Hrady. I z písku by to vypadalo dobře, jenže toho písku tady vážně moc není. Měl brát sebou i postel. Budu muset udělat březovou farmu. Tak 6. Chci aspoň, abych měl tak 2 staky surového dřeva. Jestli to bude možné. A jo, tak nějaká bříza se tu najde. Nějak zvládnu, nebojte. Tak kde jsem viděl další tady. 17. Aha, to je jenom jeden blok, jo. Co to je za stromeček? Ješkové oči, to jsem ještě neviděl. No, už jsem si myslel, že jsem to zrní sebral. A ono stejně, tady je to potřeba pročistit, tady je moc monster. Taky vás otravuje, když to spadne takhle. Ne, krumpáčem. Na ty listy. A co to tamhle je? Padá na bažinu. Chomůrkový ráj. Nechci vejce, fuj. Vejce zapáchá, to bude pukavec. Monstra se ho vyplí kvůli tomu, že stavím, jo. Nebudu stavět a budu stavět někde jinde a nebudu stavět náměstí nebo tak. Tak mi to nevadí, že exploduju, anebo že někde něco exploduje, kde není nic postaveného. Ne, že bych byl baba, ale věčně jsem musel zbíhat pro nový materiál, tak bych toho moc taky nestihl za ten stream. Dobrý. Když mi rupne sekira, jdu zpátky, to by mě mohlo chvíli stačit. Všechno spadlo? Jo. Super. Takže ještě chvilku potrvá. Rád bych posvítil, nemám čím. A na tyhle části jsem taky nebyl. Jo, byl vlastně, tamhle máme tu vesnici. Tam jsou 3 vesničení, tam se dneska podívám a zkusím je rozmnožit. Opravený baráky tam jsou, jak by to mohlo fungovat. Tak, další bříza někde, prosím. Tady. A hlavně je krásně vidět, když jdu domů, takže se nestratím, jo. Na chvilinku se ztratit můžu, ale nestratím se úplně. Tohle zvláštní, 2 stromy vedle sebe, úplně. Vygenerovaný. No jo. Kolik toho mám? Takže staka něco. Kdyby to chtělo nějaký. Nazdar, seš tu poprvý, seš určitě, můžeš být griefer, cokoliv a hlavně, neříkám, že se mnou nemůžeš zahrát, ale já mám s tím špatné zkušenosti, tohle nechci o ten svět přijít. Jinak ti přeju krásný pátek. Vyber si to nějak špatně, nemyslím to špatně. Neříkám, že jo, neříkám, že ne. Protože většinou lidi, co psali do chatu, tak třeba podpálili mě server, zničili mě svět. Protože nic nedokážou. Nebo mi hacknuli server a tak dále, a tak dále. Počkat, to už mám zase stack. To už jsem myslel, že jo. By bylo nějak moc extrémně rychle. Takhle. Udělám pro fanoušky, mám mapu, ještě jsem to teda nepouštěl, na tu můžeš jít. A to bych, když přijdeš zítra a budeš chodit pravidelně, jako chodí někteří, tak samozřejmě můžeš si zahrát, ale tohle... Nechci o ten svět přijít prostě. Jestli seš v pohodě, fajn, můžem o tom popřemýšlet. Nebo já o tom popřemýšlím. Tady třeba hraju s Mackem a ten by byl velice naštvaný, kdyby měl vykradený věci a tak dále, a tak dále. Minecraft je o tom, aby jsme hráli spolu a něco jsme postavili a hlavně jsme relaxovali, jo. Můžeme si vytvořit cokoliv a tak dále. Takže 37, já to musím tady ručo-fučo už. Tyhle 2 stromy a pak valím, už se stejně rozhodnívá. Jinak děkuju za follow. Kdybych věděl, že chceš fakt hrát a že nebudeš dělat tady ty hovadiny, které dělají ostatní, že závidějí a přitom nic neumějí. Což nemůžu vědět. A za další bys mě musel mít na Xboxu. Xbox Live. Teďka už to funguje i na PS4. Jo. 44, já to snad, abych měl ty 2 staky. Fuj ty kravko, já jsem sečelek. Takže je to na tobě, já nevím jaký seš. Jako tu šanci ti můžu dát. Jednou a dost. Jo. Já nejsem špatný, když nejsou špatní lidi. Mám na všechno stejný metr. A jestli chceš vidět série, jak dopadly některé kvůli takovýmhle hráčům, tak se klidně podívej, budu moc rád, když se třeba podíváš na YouTube. Na můj hlavní channel. Občas to šlo teda zachránit třeba na těch serverech, nebo na tom serveru. Ano, vlastně jsem zakládal několik těch a pak stavět znova. Nakonec mě byly updaty, takže o některé ty mapy člověk přijde. Ale chci vám říct, že taky uvolním, až toho bude víc, tak uvolním save. Zase nahraju na ulož to, protože jinak nevím, kam bych ho nahrál. A vy si ho můžete stáhnout. Jo? Takže nějaká ta informace tady bude na Twitchi a pak ještě na sociálních sítích. Tak, ještě bych potřeboval 4 bloky. A jen tak poslední dobou někoho sem nepustím z toho důvodu, co jsem za tu celou dobu hraní Minecraftu. Protože někteří jsou fakt... Oni chtějí hrát a pak zase nehrajou. Pak za nima bouchá creeper, pak všechny stavby v čudu. A tak. Možná to znáš, možná to neznáš. Tak. Sice nemám 2 staky, ale mám 2 necelé staky. Hop. Jo, tyhle ty 2 stromy... Ne, počkej, 1, 2, 3, 4, co jsem tady vysázel, pak budu muset jít pryč. Jako já si rád zahraju s každým, ale prostě pokud chceš tvořit něco, postavit a rád sem chodit, nebo... Taky bys byl určitě naštvaný, jo, máš vypálený server a oni z toho mají srandu, to žádná sranda není, to je debilita. Ničit dokáže každý blbec. Tak, cut. Jo. Já jsem to zavřel zbytečně. No, to už se mi líbí víc. Tak, tady, když to napojím, a já to vlastně zvednu, se nic neděje. Říkal jsem, že to neudělám, ale zvednu to, ono to bude vypadat dobře potom. A nakolik to udělat? Počkat. 1, 2, 3, 4, zkusím to dát na 5 a šikmo. Pak se zase podívám ze zhora, jak to bude vypadat ti. Takže jestli seš takovej, tak na to zapomeň, že si tady bohužel se mnou zahraješ. Já takový lidi nemám rád. Je to zbytečný dělat takovýhle hovadiny, když chce někdo něco podpalovat nebo ničit, tak ano, může. A grifery a tak dál, to nemá rád nikdo. Já chci stavět, chci hrát, budu hrát s každým, ale s takovýma divákama a lidma prostě ne. To by měl dostat facku od svého rodiče, že se třeba neučí. Teď se kirku už nemám, takže fučo ručo. No a já se vážně na to musím jít podívat trošku z výšky. Ještě ne, není potřeba. Teď to začneme zavírat. Teď to trochu protáhnu. No. Na každém je rozhodnutí. No nebudou tady mobové, nebo neměli by být. Takže tak. Jo. Tak. Takže přemýšlím, na jakou stranu jít. Je to moc úzký. Udělám 2 široký. Ať to trochu vynikne. Jsem chtěl odbourat tu kytičku. Tak hurá za to a co nejdál. Hele, nějaké saplingy. Paráda. To by mohlo stačit, jenže já půjdu spíše potom z boku. Je hezké, že jsi je pozdravil. Já musím pochválit, jsi nejspíš slušně vychovaný. No. Není na to vidět. Z téhle strany není na to vidět. A jo, ten vzor vypadá docela good. Je to víc koblů, briky. A vůbec mě nevadí, že tamhle ještě budu muset zaměnit za tu břízu. Je trošku vejš. Chvíli postojím, jo. Ale to jsem nechtěl. Jo. A já to budu muset pak zvednout, aby tam mohla vlastně týct ta voda. Vážení, jaký mám udělat podloží? Z dioritu nebo z granitu nebo z briku? Já bych tam možná dal briky nebo tmavé dřevo. Nebo by se tam hodil i oak, tak nějak, no. Ježišmarja, co toho je? Kdybych mohl skočit do ty vody, tak tam okamžitě skočím a neruším. Tady tu moholu. Nevím, proč to dělám takhle. Tak, teďka jsem to boostnul, jak jsem popoběh. Jo. Třeba kolik to udělám široké. To je ještě moc málo. No. Muset pak zběhnout. Tak to ještě rozšířím. Teď jsem mohl dát celý bloky, jenže to já dělat nebudu, protože by to nestačilo. Sem dám teda dva bloky a... Dobrý. Abych to mohl třeba i osvítit. Ancilon. A toho mám dost, to nechci. Tak, paráda. Takže. Tady mi chybí koblo, proto to nebudu dodělávat. A nemůžu udělat taky tam. Tak si jedu, jak to si jedem. Teď to potřebuji nějak udělat, počkat. La da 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 da. Počkej, počkej. To je moc nízký, ale to mi nevadí, vlastně já tudy chodit nebudu. Tak. Ještě asi dva bloky. Ale takhle ne. Je lepší, když se to spojí. A vy to nepotřebujete. Úžas. Naštěstí, že je to dřevo, jako. To zase stmívá, abych měl jít fakt hrdně. Já si skočím tam pro tu postel. Toto je vykopaný. Vážení, jinak dneska půjdu poprvé ještě do toho, do pekla, pokud to stihnu. Už jsem našel diamanty, jestli jste neviděli předchozí, tak se můžete podívat. Počkat, tady bude jakoby ten lem. To měl možná dát ještě nahoru. Jo. Tak jedem, no. Ale. To měl dělat od toho, od vnitřku, jenže tam by mě to nevycházelo, tam ještě dost jiný práce. Špatně. Tak. Je ta torče zas. Kud tam sní. Je to na celý blok. Je na to vidět, že jo? Takže... Je málo. Nejhorší nějaký ty úpravičky, chybičky, to budu dělat, budu řešit v offscreenu. Mi na to vybíde čas. Počká, abych měl zhruba tak nějaký, abyste viděli, dejme tomu, jak to bude vypadat. Tady. Aha, tady má být ještě bloček, jo. Tady ty půjdeš dolů. Ty taky. Jo. Vňasy, půjdeš do basy, tady to na stranu. Ale. Tak holt jsem. Tak, tady odsadí už by to mohlo být lépe vidět. No, pravá strana, no. Možná, že ten blok posunul níž. Jo. A tohle se mi líbí. Ale teďka to řešit nebudu. To mohu dát rovnou, že jo. Já si jdu pro tu postavit něco taky, vidíte. Já mám tady dokonce stůl. A já běžel na druhou stranu pro stůl. Halo, kudy se tam teďka dostal? Jo, tamhle. Hop. Vyspím se. Těch briků tady je dost. Ještě mám tak tohohle. Fajn. A to je všecko. Tak. A. Hop. Kolik je tu bloků? V podstatě odsaď 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. 2, 3, 4. 5, jo. Takhle by měl být střed, to je blbost. To pak já budu ještě poupravovat, takže se nic neděje. A já jsem to mohl dát jinam. Právě problém s tím vzorem, že jo? Kam se to plejslo? Neříkejte, že jste došli, no jo? Udělám dva staky. Nevím, proč to neudělá rovnou stak, když to vezmete, že? Ale. Trošku níž, hochu. Ne, to je divný. To ne, počkat. To dotáhnu až sem, když už. Jo. Žádná to nevidím. Nazdar, má co? Máš co dělat? Mohla bys stěžit kobl, prosím tě. Docela bych ho tady potřeboval. Jsi nám probudila, jo? Oh, to je moc vysoko. Alebo ne? Nemusí to být symetrické, může to být asymetrické. La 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 la. Jenom potřebuji vidět tady. Jak to vypadá ze zhora, no. Ten strom vyrost. To je divný. Od kdy stromy rostou? Počkat. Jo. Tam. Já už asi vím. Pak by se hodil tady koblík, no. Ej. Dobrý. Tak to zkusím udělat takto. Ještě. Asi samozřejmě pro nějaký kobel dojdu nahoru, ale... Vychází zhruba sem. Pozbírat torče, to je taky další průšvih. Jo, dobrý. Je mám. Chci to dělat samozřejmě z celého tmavého. Aj. Tak. Je tady jeden. Tady jeden. Jo. A teď by to mělo šlapat. Tím pádem se toto uzavře. Možná. To pak nejde tím Minecraft? Nebo vaříš okurky v mastné šťávě? Ale já to chtěl zavřít jinam. Já jsem trouba. Tohle už je moc a tady je to málo. Tak. No jo, ale jak já to sem opřu, tak si vypomůžu. Je to tak. Ne, trošku vedle. Když to nepotřebujete, tak je nemáte. Nebo obráceně. Tak snad 60. Počkat. Trošku chyba, místo ty hlíny to posunu, vejš, pak to tady zavřít. Lebo ju rozbijem, support to lesbien. Jsem to mohl udělat takto a teď to potřebuji uzavřít takto. Jenom ojača, ovečky a tača, pedofil to nemůže vyhrát. Aj. Tak nahoře. Tak. Co tam takhle zkusit prásknout? Jezu. Kytku vyhodit. Vyhnout se, aby mě nekousli. Ale no, tak se pokládej kam chci já, ne kam chceš ty. Tak, paráda. To pajáda. Tady sekírku už nemám, jo, a nechce se mi vracet tam. Tak, takhle v Česku kácej stromy? Ne, takhle se seká tráva v Česku. Víte, když dostanete nápad, jak to vypadá krásně v hlavě? A pak jak to nakonec třeba nevyzerá? Tak, já tady potřebuju takhle trošku houpnout nahoru. Jo. Půjdu o jeden dopředu. Za chvíli tady mě zazdím se sám, ne? Mě zazdím se sám. To jsem řekl za slovo. Mě zazdím se sám. To už je moc, určitě. Hello, Jonathan, hello. Kde jsou ty torče? To je všecko? Pojď sem. Zas ten prdlej obchodník. Aj, karamba, já jsem zalez blbě. I když ta vlnovka tamhle vzadu nevypadá zase tak marně. Všim, jaký pojede vzor okolo toho vnitřního kruhu. Kolik to je? Jak je to široký? Raz, dva, tři, čtyři. Někde to je 5, OK. Tak, vyspat. Ale, ke stolu. A já už nemám. Teď už jo. Dobré, dobré, dobré. Toto je docela v pohodě, jo. Takhle pojedeme Darkwood. Pojedu. Někde bude širší a někde bude užší. Ale kur, domácí. Tak. Takže 1, 2, 3. Co ty osle, nebo co jsi zač? Já to musím propojit. Super. 1, 2, 3. Ještě nechám takto. Tak. Tady semka. Ne, tam zrovna ne. Jo. Dobré. Počkat, aby to vycházelo. Raz, dva, tři, čtyři. Tři. Torč. Zatím budu odskakovat třeba po dvou, po třech. Pak to doladíme. Tady s panáčkem. Ready. Ne? Nebo jo? Asi jo. Like. Uj, tady byl. Tak. Jak jsem na tom? Čau, tebe jsem se málem nelek. Tak tady raz, dva, tři, čtyři, pět. To je jako kdyby tady byly čtyři, tohle fuč. No. Tři. A došlo. Už není. Už není. Tak zběhnem. To je všechno? To je v ripu. A já tu nemám stůl. Ty tam buď ticho, obchodníku, nebo staneš zase mečem přes hlavu. Dělnej stone brick nechci. Kde to je tady? Hm. Plekatá, tmavá, černobílá máma. A nějaký zrzoun. Zrzavý kůň. Tak, já si vyhopkám za stůl. Jo, bych ti to ještě přidat. Rozhodně tak jednu řadu až sem. Ale to taky není špatný. No, off-screenu hold budu muset pilovat některé věci, abych vás tím nezatěžoval. Tak, ale to mi nestačí, že jo? Rozhodně ne. Běž, já tě nechci ublížit, jsi pěkný koň. Jeje. Jak tady jede, jak po ledě, tohle není led, ty vosle. No. Ups. To bude stačit. Hold kobl nemám, no. Takže já se vyvaruju toho, abych něco si nezastavil. Ale. Zlobivý bloky. Aj zase, karamba. Třeba ještě trošku. Počkat. Tak. Tady. No, ale teď vážně musím zase ke stolu. Už začíná být daleko, asi se přestěhuju. Ještě málo? Jak to? No. Tak takhle. Zubatina. Teďka to bylo vedle, jo? Za to jsem mohl já. A já mám ještě sekiru, tak já můžu jít pokácet ty stromy, ať mám nějaký suroviny. A Darkwood není daleko, že jo? Teda aspoň myslím. Ne, není. To už hodinu. To letí vážení zase dneska. Styk by mohl spadnout dolů. Tady vážení. Dva stáky to je málo. A pak, že nevyrostou. No jo. Tak tady další. O, teďka mi ujeli polobotky. Moje boty. Jo, ty jsem tady taky kácel, jsem říkal, že z toho udělám nějakou bránu a teď já to tady kosím. ještě, že z tohohle je hodně dřeva. Hej. Také šrupne lopata, tak teda lopata, sekira. To bude velice kritické. Já nechci ty saplingy. Budu se zase znova vysadit. Tak. Double strom je fuč. A tady ještě. Tak tohle zasadíme, no. Pojďte, holky. Jeden, druhý, třetí a čtvrtý. Nevím, proč je tady dzira. Jo, tenhle ten levitační strom. Ty vezmeme taky sebou. To je potom, jak tady byla hlína, jo. To byl velikánský kopec. Je to až tamhle dozadu. Koukám, ty liány narostly z toho stromu. No a už tam nedosáhnu. To musím pokosit za každou cenu. Jo, to je hodně velký. O, ručo fučo. No, je dva nebo čtyři. Ještě toho je dost. On bude vidět na náměstí. Je to. Jsem zase materiál. A nemusel jsem nikam daleko, jeď. Jsem si krásně lehnul. Vidím na svůj house. Pan doktor House vidí na svůj house. Ale počkat, abych tady nemusel běžet. Já vím, že bych mohl kliknout. A jo. Tam s tím. Říza. Taky, ať se nemusím vracet. No a z tohohle šel tak, jo. To je divný. Parádička. Mě to ještě chce trošku roztáhnout. Což udělám. Že já to nevidím, že jo. Ty takto. Pamatujte, musíte být synchronní. Může to být nesynchronní. A, už zase. Záškolácký dřevo. Tam dostatek místa, fajn. Jojk. Ale no tak. to už by tak nějak šlo, ne? To nepotřebuju. No. Tak hurá nahoru zase, ale takhle ne. Já vím, je to nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. To tady zakryju, já ještě vezmu jeden blok toho, těch briků. Tak, kde jste? Kdy to zesílí? Tady to doteče takto. Jo. Už tak jo. Hej, čuňa si, jsi to zašláp, nebo jak to mám brát? Vypadni, nebo tě trefím. No. Nevím, jak mrtvej může kvičet. To je trošku divný. Tady. To nastavím. To je další, on se portuje, zabijete jedno prase a ono prostě je naživu. Je to normál? No, zalezlo do inventáře. Tak ještě jednou počkat, takhle, tak. Možná, že to tamhle pak vzadu taky zvednu. Tak. Nazar Ivošku, ahoj, jak se máš, chlapče? Hezký pátek ti přeju. Co pak? Děkuji, že jsi dorazil. No tady to musím nějak skloubit dohromady. Už to asi nahoru nepůjde. To je moc kostrbatý. Tak tu chcípni. Nic proti, jo? To nebylo na vás, jo? To bylo na to čuňase tady. Jak vážení, dobrá zpráva, teda možná i pro vás. Twitch bude mít svůj vlastní přehrávač a nebudou problémy s copyrightem, takže pokud streamujete, tak je to taky dobrý i pro vás. Já nevím, jestli to teda budu moc utahat. Já se musím převrtnout, no. Postel pryč. Jo, jde to, jde to. Já hnedka pak budu muset vyhopkat. Je to trošku složitý, došel mi koblíček. Nechce se mi běžet až na základnu, ale jo. Tak nějak jo, tak je to v pohodě, tak, takže jako jo, je to v cajku. A ještě ten stůl. Třeba. Co jsem to chtěl vyrobit? Tak to vezmeme takto. No, trošku bloků, ale co se dá dělat? Je. Ta hajtra tady bude malá pořád. Co je, jsi inspektor práce nebo dozorce? Jo. A, zase blok navíc. A tady sem budu muset dát blok zase, že hlíny. Možná, že s některé ty věci jsem měl zaházet a bylo by to rychlejc. Ale to si poradím. Jo, to půjde. Se podívám, jak to vypadá, když tak to můžu dát pryč. Tak, a teďka bych měl vyběhnout kamsi do oblak. Ale ještě to neudělám. Ani tak. To je další. Už se posunul konečně, super, hodnej. A se zlobivej blok. No jo. Trošku problém. A tohle taky ne. Já nemám, jo, mám ještě krumpáček, tak to jo. Takže jsem se vybavil. S tímhle tím jsem vybavený docela do obstojně. A to je moc, to ani ještě nebude. To by bylo málo. No jasně. Je docela složitý s tímto, abych se do toho trefil. Bloky nějak divně zalezají. Toto šupácký bloky, no. Hop. Je trošku. Tady ten půjde pryč. Nebo ho tam nechat. To vy na to. Uvidím, až vyskáču nahoru za chvíli. Так, to takhle fouknout tohle. No, teď se jdeme podívat z dálky, jo. Teď nemusím tak hopkat, protože by to chtělo taky osvítit. Ale to bude chtít hodně úprav. Tamhle třeba zub, jo. A s tím Darkwoodem to vypadá dobře. No, chci se juknu víc z dálky. Třeba odsvič. Neskákej a pokládej. No totiž to nevidíte ze spoda, že jo. Tady když natáhnu takhle celou tu lineu. Jo, to by mohlo fungovat. Máme to samozřejmě nejspíš potom předělám, ale v offscreenu. Ale vzadu je to dobrý, tam ta cesta je taky good. Tady to se mi taky líbí, možná, že bych tam mohl zakomponovat ještě trošku něco. No, ale teďka rychle dolů. No. No je to trošku zubatý, tam musí přijít více bloků. Pak to bude dobrý, takže 1, 2, 3, 4, 5. Asi 5 do šikma a trošku jeden více doleva. Pak to bude tak jako sedět. Klik. Pozorně, takový projekt jsem jakože nedělal, jo, takhle velký v takovémhle měřítku. Tak, jdem to tam opravit, sekírku tu jsem zlikvidoval, ale nevadí, já se nejdřív vyspím. Tak. Já si myslím... Dobře, takže... Kde to... Teď jsem zmatený. Tady, jo, tady to bylo. Jak jsem to říkal. Takhle... Tohle to musí jít předělat prostě, no. Musím předělat. Takže si to tak nějak jakoby vyznačím. Tak. A takhle by to měl být cajk. Je lepší udělat větší plochy, pak se jít na dálku. Jak to dělám já, zjistíte, když vám to tam nesedí, tak z toho něco můžete vykouzlit, i když je to divný tvar. A tady by to mělo jít možná taky. Tady to taky pak, tady to předělám rovnou. Je fokus. Tak jo. Tak to. Já těch bloků moc nemám. Tak, by mohlo být dobrý. Zadělat toto zpátky. Dárkem. Ej, zase ke stolu. No, klik. Mi zbylo místo. Vše dobře. Proč to vždycky zavřu, nevíte? Jo. Jsem dneska těžil a ono... Vypálíte briky a je to hnedka fuč. Se ještě podívám do toho malého provizorního skladu nahoře. Jako ty briky by se teda kobl. Kobl by se mi tady šiknul rozhodně. Tak, počkat. Takhle. No, dodržím nějaký ten tvár. Já na tebe asi prdím. Je vlogo, já ho jdu zabít, mě tady irituje. Chtěli tady hodí bobek a já nemám uklizečku jako jo. No. Radši nepočítám, kolik na to padne dřeva a jiných materiálů, tak... Ale no tak... A tohle to zvednu o jeden blok nahoru. Když se tu náhodou někdy pohyboval někdo. Tam s tím. Ale no tak. Si aspoň odhalej ty chyby, že jo, které je potřeba přeladit, odladit. Další dozorce. No už běž. Já mám svýho koně, ty se mi nevnucuj. Já nechci praštit, vyhni. Nejlépe do Ostravy. No tak na ten jeden blok prdím, ale určitě mě bude chybět. Ty mě chybět nebudeš, protože tě rozbijem. Tak. Vyřeším, že mi tady schází. Tady dva odskočím. Ale no tak. Takže tady dva odskočím, tady to pojedu takhle trošku, 3 a zase nemám. Zvěřina! Hrozná. Ne. Uvidíme, jak to celý mě dopadne. Vy hlavně uvidíte se mnou. To je trošku chyba, no. Zas nemám. Na některé ty neduhy musím kašlat. Je špatný blok. Svedle. Radši opatrnějc. To celý zopakovat, zase to kácet. Jeden blok, nebo jednu řadu přesněji. A tady to chce rozšířit, ale. Zase vedle. No, není pravda. A vždycky to zasunu pod to. Když někde zůstane, no, tak co se dá dělat? Víte co? Kolik toho mám tady? Já musím šetřit, jinak pak budu muset jít hodně těžit. Zoubek, musím upravit nějak. Jo, hajtry se tady množej. Hnědá ovce, to je taky vzácný, ne? Tak. To dělat, upravit. Trochu poladit. Nezůstaly tam ty bloky, že ne? Ups, já jsem se lek. Chrnět, jdeme. Bude lepší, když to dotáhnu celý, jo, chtěl udělat sekiru, tak další. Bude stačit. Vidíte, je dobrý si to takhle jakoby postavit, pak to poupravíte a sami uvidíte, jestli to je dobrý nebo ne. Mně se to nelíbí, tak to dotáhnu ještě. Tady teda šoupnu jeden blok, protože vypadalo čudně. A hlavně bych to nemohl pořádně položit. Musím zvednout nahoru, jo. Tak. Tu. Jo, možná tento pryč. Tady to musí taky pryč. Ne úplně celé. Takto. No to hnedka není vidět. Je to tak jenom. Tak. Teď vážně musím vyskákat nahoru. Ale kde se postavím? Asi do středu náměstí. Zhruba. Teď mám... Já si neudělal lopatku, to je vůl. Tak. To vypadá jak prase tamhle. Jsem teďka poupravoval. Ale to vypadá... Jo, tam zaměním ty bloky a bude to v cajku. Tamhle to prohodím za něco jiného. Nebo to spíš zkusím zvednout. Tam se mi to líbí hodně. No. A tam, tady je to taky dobrý. Jo, to půjde. Kolik máme? 8 hodin, tjo. 8 hodin, vážení, já jsem si myslel, že za hodinu a něco to budu mít hotový. Jak vidíte, dá to hodně práce, musíte běhat, pobíhat, přebíhat, dívat se, že vám to nikdo neto. Tak. Jak to tady? Teď mi to nějak vypadlo. Já se jdu podívat po tom koblu, mě to prostě bez toho koblu nějak neto. Nesedí. Snad ještě mám, měl bych mít v bednách, doufám, že jsem to celý nevybral. No prostě... Ten kobl tam musí být. Ale do prčic nemáš místo. Už jo. To tady nechám. Já si budu dělat bordel v bednách. Proč ne? To. Počkat. Tak jo. Už to bude o něčem jiným. Ten strom šupácký tam překáží. Tak půjde dolů. Já mám ho kam... Jo, mám. Jsem říkal, sundejte ho. Ne. Je, já budu mokrej, mami, já budu mít chřipku. Ještě bez toho koblu je to takové... nemastné. Nečkat. Jojk. To tak. Nevadí, to je vnitřní blok. Dudum, paradam. Jo, zase tady budeš pobíhat. Jsem zabil bratrance a dalšího tvýho bratrance, ale stejně ti to nestačí, čuňasi. Asi nedá, jak já chci. Tady by to mělo být. Kolik jsem tam dal? Jeden. Tady dáme dva, teda uvidíme. Oh. Dobrý. Vy jste mě neslyšeli taky, že jo? Když já to mám tak nějak dobře poladěný. Ale no tak. Nejdřív jeden, potom druhý. Zas na to nevidím, vážení. Ale jdu si udělat tu lopatu, abych byl rychleji z dole. Tak já mi ji dám. No, nejdu. nejdu. Tak to udělám ještě takto. Běž do prčic! Potřebuji zavřít jakoby dovnitř, že jo? By mi to vyšlo tak nějak. Oh, špatně. Nebo dobře. No vlastně v podstatě jo. Tak. Takže... tady 1, 2, 3. To mi stejnak nevyjde. Takové nějaké trošku divoké. No a tady můžou být kytičky třeba. To je dva na každé straně. Neříkejte, že mi jsem to dál, aniž bych to měřil. To je hloupost. No, kam já dát to dřevo? Tady nahoru chodit nebudu. Zase, ty prase. Je to nějak setmělo, není to divný? Oj, to je moc. Tady teďka jsem drknul do mikrofonu. A nebo ne? Ne, není to moc. Takže já potřebuji ten jeden blok dát níž, abych nešel nahoru zase. Takhle. Sem. Ha, za roh nevidím. To ještě dorovnat. No, a došly mi bloky a je to v kýblu. Jo, tady mám dva celý, no tak já je použiju. Stup sem. Tady to je spojený a tady to není spojený. Tu lopatku už konečně můžu udělat, ale půjdu se vyspat. Jde to, musí to nějak jít. Ne, stůly nechci. Stůly jsem řekl místo stoly. Aj karamba. Lopatíčka. Jdu tam s ní. Tak. To odsaď zase. Já tam se pak říkal, že to musím upravit. Já nejsem na prostředku. Zhruba tady je prostředek. Když jsem trošku víc doprava, no tak jako co. Jasně. Já neměl místo. No. S tím koblem je to super, no. Tak obtáhnout, mít tak 3 řady, oběc to dokola. Když já se jdu podívat k Backovi. Backu, jdu ti vybrat nějaký kobl. Já nemám. Mně se tam moc nevejde. Ale než tam půjdu, to bych se zdržoval. A pojedu dozadu, že jo. Něco jako, že tak ještě napáchám tady dokola. A tak jeden blok, jasně. Dobrý, to jsem nechtěl. A krava přišla pomoct. Proč ne? Ať mám aspoň jakoby ten... vnitřní, ne přímo vnitřní, úplně Vnitřně krajní, vnitřně kraj. No to bych si polámal jazyk, kdybych to chtěl říct. A je... No to tam nechám. Ale tebe tady nenechám. Šup, šup. Šup, holky. Jedeme. Je tady jedna řada. A jeden stack, sorry. Taky abych dokončil ten základ, že jo? Všecko podle přestav, to nejde. Potřeboval. A došli. Ten stůl je daleko, kurdík. Tak tady. No. To je moc daleko. To ty jajtro, co tu otravuješ? Tak útok na macku z miniskládek. Hej, zlojeden. Kama, to máš. Dýně. Si půjčíme jeden stack, to mě bude stačit. Stony. Ten má akorát bordel. A tady je kobl. Dobrá, tak dva staky. Potřebuju. Jo. Čekaj, než budu dělat, tak já jí tady sem dám tyčku. Jako, že jsem to koupil. Vešlo se to tam, super. No. Tak vážení, tady už jsem dneska zarovnával, jo. Já to nechci zarovnávat úplně celý z toho důvodu, že pak tady bude ještě... Přemýšlím... Takhle, jako by tady mohly být schody z toho dioritu. To by mohlo vypadat dobře. Mohlo, ale nemusí. Tak. Takže jdeme obtahovat, jo. To bych to nezničil. Jup, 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 jup. Aj, to bude dlouhý. Nebeč. Ops, tady to mělo být nahoru. A i když to mohlo být dolů, se nic nestalo. A to se to přetáh. Že jo, no jo. Tak. Možná, že ne. Ne, nepřetáh. Je to dobrý. Bude takhle. Další. Zaděláme dírky. Jirkin. A. Tak 1, 2, 3, ono to přesně vychází. Já to nepočítal, ale ono to vychází. Až na tu torčku, tam mi tady zachází. Tady jsou 2. Bude to sedět? Možná, že jo? A tady je trochu chyba. Je to tak? No, podívám ze zhora to. Nebo z větší vzdálenosti. Jo. Když sem dám blok, tak to chyba nebude. Jeden. Možná jsem to teďka opupinkoval. No, to je dobrý. Jo, já se trefil, já už jsem čekal, že to zaleze pod to. Já to ještě zatáhnu takto. Sem a sem. Kde jsem? Hurá do vejšek. Ne, takhle ne. Takhle jo. To není vůbec špatný, tady to zakulatím. Nebo bych to mohl nechat. Tamhle to chce teda zesílit. Tady. Ten jeden blok dát pryč, tam dát dřevo. Bude to dobrý. Kolikátá to je noc, co nespím. Že takhle zaříznu. No, mělo by to být v cajku tady. Díky, jej ženská. Nebo co seš. No. To dělám takhle jakože. Došlo. Okej. Tam dáme, tady torči máme. Tak a jedeme. Na to nebude moc, v nejhorším to poupravím. Musí to dojít. Teď se koukal jam a takhle to dopadlo. Žádnej kreativ, vážení. Já si zkouším pleny akorát. Trošku ještě tady zesílím. Že to vypadá, že to je slabé. Tady chybí, jo. No, teďka to frnklo kam nechci. Budu se jít robit. Se mřízu. Takže jsem si došel, teďka nemusím skoro nic. Tak, to bude na chvíli stačit. Mě to tam šouplo, to jsem nechtěl. To doděláme, když se vypinkat. Já už spím jak ten, jak on se jmenuje, Menik. Ten si bere sebou imrvére postel. Já tady jsem říkal, že to rozkuchám a zaměním. Tohle zaměním taky. Dobře. No tam pod tím to je, to jsem jenom zkoušel, no. Hod to tady zvednout. Znamená, že by to tam mohlo zůstat, kdyby toho jsem tam nedal tolik a bylo by to zvedlé. Maso... nechceme. Jsme dřevokazové. Ještě tady. Jo. Občas musíte takhle prostě měnit, zkoušet. To je i v životě. Tohle taky půjde. Teďka praskneš? Ne? Tam trošku nevidím, no. No, nevadí. Taký B. O, až teď, jo. To je šupák. Musím dát blok dolů, aby to sedělo. Tak. Je možná trochu moc. No. Teď roztáhnu jeden. Tak. Já jsem se nepodíval vůbec na tajto, jo. Ale jo, dobrý. To se mi to povedlo, až na tamhle ten blok, ten tam nemá být. A tu jednu řadu... je pěkný. A toto... Máte podzimní zahradu. Když jsem to říkal, tady, že jo. Tak, teďka je to přesný, jo. Zvláštní, jak se to tak houpá. Nebuď holka hloupá. Já jsem to sebral. Mhm. Tam mám vyrobený bloky? Nemám. Jen ten tyky, dva špalíky. Tak toto... Jsem nechtěl sice, ale dobrá. Dobrý, něco je. Nebo jo? No. Jarším zbořím. Hops, hops. Ale no tak. Jak se tam mám dostat? Dobrý, nemusím. Celý ale nezakotvím, že jo? To potřebuji ještě sem. No, dva bloky a je to. No. Dobrá. To pak tady chyběl blok. Mhm. A tři. Stejně jak mi to tam plejsne. Kam to dovedu? Tento. Je takto. Dobře, tady to zase uzavřu. Počkat. Když je to ze dřeva, tak se to dá v pohodě upravit. Já jsem tady. Lože. Přidám o jeden všude. Já to snad to nevidím, jak je to možný. 1, 2, 3, jo, tady už se to roztahuje. No to je moc nízko. No. To je prostřed aspoň. Ne, nejsem. Tamhle to musím zatočit. Tak to je bloku. Tak 3. Ty to tady nechám. Běž. Hop, hop. No, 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 no. To by bylo moc ostrý. Asi takto. Nejjednodušší, jak udělat kruh, udělat ho ze 4. Že jo, je to tak? To tady... Nebo aspoň mělo by to tak být. Já z toho udělám určitě šišku nebo vejce. No to je jedno. Ne, že by to bylo jako úplně jedno, jo. To nechci zaplnit celý. To je moc dlouhý, tady to je moc krátký. Tak jsem ten kruh pěkně zvoral. Hop sem, hop tam. Což nevadí. A já nemám moc... Já zas musím ke stolu. Ale za chvíli. Když to tady zaplním celé. Jo, to tmavé, tam... Něco zkusím. Mě skoro spadla podložka z toho, jak hraju Minecraft. Na zem, na zem, na zem. Ale to prostě musí být světlý, já si nemůžu pomoct. Já ale musím přidat nějaký bloky. Aby to bylo silnější, že jo? Oh. No, tohle by mohlo stačit tady na ty straně. A tady právě chybí ten blok z koblem. Ne, dělal jsem si z vás srandu, takže žádný kruh nebude. No, parádní. No tak, když jsem rozjetý, jak nemám bloky. A to je moc. Trošku zobaté, ale se někde chytím. Jo, tady. No, tak. Toto. No tak. Tam sklouznou po gumě. Ne, poslupce od banánu. Tady měl být. No to je dobrý. A tady to ustřeluje. No. Tam vzadu taky toto tam popravím, jakože to je celek už. Ne, takhle přesně ne. Okay. Zase vedle. Kinza. Zase nemám hlínu. Někdo mi to krade s rukou, vážení. Běž, ovce. Tak jo. No, vážení, já jsem toho stihnul v podstatě dost a teď jsem se vyházel z hlíny, takže já si zběhnu ještě pro hlínu. Na solo. Už jsou skoro 3 hodiny, to hraju. No, to mi bude stačit. Tak, šoupnu se sem. Tamhle mám nějakou rybu. Ten z toho v podstatě udělal, vidíte? Nevypadá to zas tak zle. Někde místama to budu muset poopravit, ale je to pěkný. I s těma výstupama. Je to hezký. Někde 2, někde 3. Jo, ještě mě toho čeká, tady toho je. Tady bude samozřejmě nějaká voda. Pak někam zmizí, někde musí taky vyvěrat. Přemýšlel jsem, že bych to napojil tamhle odsaď. Když si představíte tam, jak mám ten pramen. Nazdar, MJ. Jsi napsal, jak to je s tebou, jestli jsi griefer a jiné věci. Vysvětloval jsem to tady, tak se když tak pak podívej na záznam. No. Tak. Já nemám lopatku, že? Evul. Možná jít tím tmavším, tím dark oakem. Uvidím. Ty listy jsou super, to ostatní takový. Uvidíme, uvidíme, jak to dopadne. Hele, vloka, teďka nemám kosti u sebe. A dokonce jich je to víc. Čau, kluci. Vy jste spojený nějakým kabelem? Popáte mrkev, ne? Počkat, počkat. Kůně nahoře, proč jdu k bednám asi. Nebo strčil do bedny, co? On je z kostí, tak proto mě to máte. Nepotřebuju sedlo, můžu na něm jezdit. Čau, hochu.